lidi, po delší době vás vítám opět u komentovaného replaye. Nějak jsem dostal slinu na to něco tak podobného natočit, takže můžete čekat, že těch videí bude víc. T69 jsem chtěl natočit už dřív, ale bohužel jsem nějak chytnul nějaký emo tenkrát a přeskočil jsem jí komplet za frýčka, takže jsem si ji teď koupil zpátky. Chtěl jsem jí na nějakou misi, tuším, protože ten autoloader přece jenom na ní byl tuším nějak lepší nebo něco, tuším, že to bylo, tuším, to je zase tuším, ale myslím si, že to bylo na misi zabíte dvě heviny o týr vyšší, protože už jsem byl zoufalý, s devítkama jsem desítky nechytal, tak jsem se rozhodl pro osmičku a krásně mi to udělalo omezený matchmaking na 69, byl jsem instantně v osmičkách, maximálně v devítkách, takže jsem si mohl nějaký ty bitvy docela užít. A tady uvidíte, jak to vypadá, co dokáže ta 69 udělat v osmičkách. Bohužel, klasický já, zapomněl jsem si, přebyl jsem si na goldy nebo na ty heaty a zapomněl jsem si to přebít zpátky, takže ta bitva bude malinko okořeněná o to taky, protože svojí blbostí jsem tu bitvu docela dost zdramatizoval, mohlo to být daleko jednodušší, ale uvidíte sami, že nakonec to povede k výhře. No, tady už přebijím na goldy, bál jsem z toho sůčka, nechtěl jsem ho vodingat, protože jestli jste si všimli, tak tam měl to velký dělo a to docela dokáže zabolet, takže jsem nechtěl nic riskovat a bohužel už od téhle doby ty hýty nepřebiju zpátky, takže to budu mít fakt komplikovaný na konci bitvy. Jinak měl jsem se tady na svoji klasickou pozici takovou, tady teď nevím, jestli jsem ho trefil nebo ne, tuším, že mu to asi prostě přeletělo za věží, jo, netrefil. Na tu svoji klasickou pozici, tady na ten střed, nebo na tu pravou stranu středu, nebo jak já tomu říkám pravostřed. Mě tady ta pozice neskutečně vyhovuje, protože můžete chytnout tanky, které tam projíždějí stejně jako ta T69. Bohužel tady to dělo není úplně z nejrychleji zaměřujících, takže jsem ho nestihl trefit. Ale jinak s takovým třeba Object 140 tady stojím docela rád, nebo s Petnem je to úplně skvělý, STBAK, skvělá pozice, když nejsou housky samozřejmě, protože ty vás tady docela rády vyhmátnou potom, protože jste na Openu, nemáte žádný cover, takže tady ta pozice se je méně riskantní, každopádně když nejsou housky. Já jsem se rozhodoval, co dál, protože ten Panther jsem nevěřil, že ještě vyjede, že bude tak hloupý, jak jsem se rozhodl popojet tady o trošičku dál. Tady vidíte, že mi do rány najede 375, proč by si ji nesežral, bohužel uvidíte nevýhodu heatu. Tady jsem si do něj vystřelil dvakrát, naramoval jsem si ho krásně, aby byl na jednu ránu a ding, protože jeho dělo nebo pásy nebo co to bylo, tak sežralo ten heat. A já jsem mu dal za nula, takže do mě stihnul vystřelit, ale naštěstí na vývoj bitvy to nakonec mít vliv nebude, ale ty HPčka by se určitě hodily. Najel jsem dopředu, chtěl jsem schovat tady, protože jsem se nechtěl dostat do křížové palby. Pokud by ten Panther se rozhodl vyjet a ta T69 vrátit, tak já bych tady byl úplně ztracený, pokud bych nebyl nabitej samozřejmě. No, tady mě teda to dělo jako neskutečně potrolí, tady mu trefím nevím co, nějak ten mantl. Podaří se mi ho zabít až na čtvrtou ránu, bohužel nahý, teď jsem si toho všimnul, nebo po té 13. jsem si toho všimnul a nechtěl jsem si to přebíjet, kdyby na mě náhodou někdo vyjel, abych ušetřil čas. No a zbývají mi pouze 3 hýty, takže úplně nic vánočního na tomhle tanku, který má na APčku 173 PNF i v těch osmičkách dost nedostačujících. Takže asi tak, tady si teda jedu pro to součko sebevědomě, protože jako nesvítil jenom JP88, věřil jsem si na to, že ho smahnou úplně bez úhony. Naštěstí už ty naši tam vyjedou, protože tady uvidíte klasiku takovou, 3 rány projdou a 4. rána na zadek nějakým zázrakem dingla na ten motor, jestli jste si mohli všimnout. Ale zase se mi to vrátilo tím, že jsem věží dingnul toho, jak Tigra 8-8, takže ono se váhy nějak stihly vyvážit mezi tím a RNG si řeklo, že mě nebude trolit, takže potrolilo toho JT, který... No, nechci být sprostej, ale
radši se nebudu vyjadřovat k tomu, co dělá, protože s takovýmhle tankem sedět takhle na bázi, čekat, až tam prostě někdo přijede, tak se mi to nezdá úplně nejvánočnější, no. Já tady přesně ta situace, kdy kdybych měl hýty, tak mohl být o 500 HP lehčí a mohlo to taky vypadat jinak. Já jsem se teda rozhodl, že ho zkusím obejít z druhé strany, protože jsem doufal, že se bude věnovat tomu Hellcatovi. Ale hodně jsem to podcenil, nebo jsem sebe přecenil a ten výsledek bitvy 10-9, už jsem si říkal, že to bude v pohodě, ale najednou to je 10-10 a mě do boku jede KV4. Já nevím, proč jsem měl za to, že ona pojede směrem do toho města, nebo jakoby na ten střed někoho vypnout a že sem nebude koukat. Takže úplně zbytečně schytám za 300 damage. Naštěstí on už po druhý nestihne vystřelit. Já tady jako nemá cenu, tady nevím ani proč jsem vystřelil, jenom asi, aby ho vystrašil nebo co. A byla to úplně zbytečná střela, samozřejmě tohle to nevím, proč jsem vůbec střílel a tady ještě udělám tu chybu, že si začnu přebíjet a potkám pana CDCčko, který naštěstí jeho první ránu mi sežere pás. Mohl jsem dostat za 300 už teďka od něj, ale naštěstí to neprošlo. Tady jsem udělal další chybu, že jsem na něj nevěl úplně hned, že jsem se tady ještě zastavoval, když jsem dostal tu ránu. Věděl jsem, že on nestihne vystřelit s tím svým časem nabití a neschytal bych tu ránu od KV4 ze zádu. Ale bohužel jsem to neudělal, takže to pán z toho neměl radost s CDCčkem moc, ale tak co se dá dělat, sundali jsme ho, důležitý kill a teď jsme se dostali do stavu 4 na 2. Jenže ono to může vypadat růžovější, než to ve skutečnosti je, protože to sůčko je na ránu, má 80 HPček, tuším, se s vámi podívám, 46 dokonce HPček, takže nic vánočního. Já jsem se rozhodl teda, že si nabiju ty tři zbylý hýty, protože na ty dva tanky, jako když jsem se rozhodl pro tuhle pozici, nemá cenu nabíjet APčka, protože nemáte žádnou šanci je prostřelit. Toho JTO možná na ten spodní plán, nebo asi určitě, ale s přesností tohohle děla a jak to tam lítá, tak ta pravděpodobnost je prostě malá, takže jsem to nechtěl riskovat. A tady jsem taky nechtěl riskovat vyjíždět to za ten další barák, aby ten JT na mě nemohl a věděl jsem stoprocentně, že ta KV4 nemá šanci mě spotnout přes ty křoví a přes ten strom. Bohužel zázračný bok KV4 250 pene, je to sice hit, ale mohlo to projít teda podle mě. No tady expert v sůčku nezazáří moc, teda tuším, že netrefí vůbec, že vystřelí, netrefí a pak zhyne bídáckou smrtí, takže já jsem si tady počkal, až budu stoprocentně zasnutej. A chtěl jsem si vystřelit ještě jednu. Tady jsem měl jistotu, že to projde do té KV4, já jsem viděl jenom věž, takže jsem nechtěl riskovat ding posledním hítem, tak jsem na jistotu vystřelil, abych ukryl co největší porci HPček. Tady vidíte, že to sůčko vystřelilo, netrefilo a vyjíždí se tady jak trouba. Kdyby si místo toho třeba jedno z těch TDček najelo někam sem, aby je mohlo střílet z téhle strany a mohli jsme se je otáčet ty věže. Je to bohužel nenapadné, nakupí se na mě, kde prostě nemají moc velkou šanci na úspěch, když neumí mířit a ta KV4 s tím, jak Tigrem je čelně. On tam měl dokonce to malé dělo na tom sůčku, takže nevím, jakou to má pene. Každopádně KV4 čelně, která schová za J-team, není úplně nejvánočnější. No tady bohužel pan Čefí se rozhodl, že to tady vyzkouší na vlastní pěst, když jsme se měli ve dvou. Mohlo to dopadnout tak, že my bychom vyjeli oba a z momentu překvapení bychom vytěžili nějakou damage. Bohužel on se vůbec netrefil. A jediný, co se stalo, že ten JT se rozhodl si pro něj dojet, on to podle mě to byl nějaký bot nebo něco, nekoukal jsem se na jeho statistiky teda, ale většinou ty lidi, co sedí až takhle, tak nejsou dobrý hráči. No tady jsem chtěl vystřelit na pás, bohužel se mi to nepodařilo. Ale tady je vidět, že ten klučina je trošku smutný a jako aim mu nic moc neříká. No, tady já jsem zase špatně vystřelil na ten, vylítlo mi to na ten horní plát, bohužel to dělo z té T69 fakt si občas dělá, co chce. Ale naštěstí Čefí přijel včas a vypnul ho do boku, on mě teda netrefil na podruhý. Takže bylo vidět, že asi to nebyl úplně nějak jeden z nejkvalitnějších hráčů, jak Tigra 8-8, takže
to nám asi vyhrálo bitvu, jeho kempení a jeho neschopnost se trefit. Naštěstí, nechci předbíhat teda, ale asi bych sem porážku nedával. Ten výsledek by tomu nenapovídal. No a teď prostě raid boss, no, KV4. Pro mě se 173 AP strašně těžko prostřelitelný tank i na boky, protože tam známe záhadný ruský boky, kdy to požere úplně nesmysly a bok ví, že je moc tlustý na to, aby ho prostřelil. Jedině kam já ho trefím, tak je bok toho weak spotu, aby ho probil pořádně. No. Tady jsem zase šel přes auto aim, bohužel. Tady to šlo přesně do těch pásů, no a tady do věže, takže... Musím říct pravdu, že jsem se nevěděl trošičku rady v tuhle chvíli. Naštěstí to hrdinský ACčko ještě předtím, než umře, tak stačí mu ubrat. Takže ta KV4 je na one shot. Takže jsem se v tuhle chvíli rozhodl, protože jsem nesvítil stoprocentně, že nebo počkal jsem si, abych stoprocentně zhasnul a řekl jsem si, že bude lepší, když tu toho Čefího nechám. Tak KV4 si může myslet, že jsme tam oba, nebude chtít vyjet, on asi netušil, že já ho čelně nemůžu, jako v životě nepropenetruju, takže se bál vyjet a zůstal v té pozici. Čefího jsem tam nechal jako návnadu, ten teda mi jako tam nebude mě mít moc rád, že jsem ho tam nechal samotnýho, nevím, co si myslí, ale asi, že jedu pryč, nebo nevím prostě, co si myslel. Řval o pomoc, pak teda na konci píše negativ na GG a tak, ale tu bitvu se mi podaří naštěstí rozhodnout tady v té chvíli. Ta KV4 nás má ze dvou stran, musí se prostě rozhodnout. On teda jak kdyby tušil, že já sem jedu, tak tu věž na chvíli jsem směřoval, ale jenom na chvíli, no, tady to vletělo do boku té věže, který nepropenetruje a tady vidíte, že na bok toho weak spotu se mi ho konečně podařilo probít. Dobrý, tak já doufám, že se vám tahle bitva líbila, určitě můžete v blízké době čekat další replay podobného rázu. Tuším, že tam mám ještě jeden s T69, pak tam mám nějakýho Hellcata bez oprav a tak dále, takže se máte každopádně na co těšit, doufám, že se mi to podaří nějak v brzké době natočit a upnout na YouTube. Tak jo, ještě jednou vám děkuju a mějte se krásně.